Můžu moc poprosit, ono se fakt dost blbě hovoří, když jako blízkáte, jako fakt to není úplně jako příjemný, tak já počkám. A takhle to tady máme i my. Já děkuju moc. Já jsem strašně rád, že se tak naplnila nějaká dohoda, kterou my jsme udělali s Lucí Bílou vlastně už den derniéry Carmen po té derniéře večer v divadelním klubu, kdy nám najednou tak oběma bylo smutno na duši bez té Carmen. Kluci přede mnou řekli jsem takovou větu, že budou vyhazovat kostýmy a rekvizity z Carmen. Není hezčí finty na mě, než že jsem zařvala ne, říkám, co pro to můžu udělat, abyste to neudělali, a oni řekli, no tak to začni zase hrát, a tak to prostě bylo. Myslím si, že takový trend, když je nějaké dílo dobré, je celosvětový, dělá se to na Broadway, dělá se to v Londýně, dělá se to všude. Já jsem neuvěřitelně šťastná, protože se tady vidím s lidmi, s kterými jsem se dlouho neviděla. S Martinkem Poštou, s Haničkou Křížkou jsem dlouho nestála na jevišti, s Trafíčkem Tomáškem, s Atinkou, my se známe, nazdar. A ty tam hraješ, co, maličký? Chci říct, že se neuvěřitelně těším na to období Carmen, protože zažila jsem s ní krásné věci a s tady tou paní mi vůbec nevadí umírat. A první představení pro veřejnost bude 23. října. Egon Kulhánek, ředitel tady toho úžasného divadla, mě dal nabídku kdysi, to mi bylo asi 15, což je teda pravda, ale tenkrát moje kapela protestovala a prostě mu nedovolila mi přetáhnout. To je. Tenkrát. Ano, chtěli ho dokonce zmlátit. Doteďka si pamatuju, když Adam Novák jednou přijel k nám do Otvovic, tenkrát jsme byla jsem u rodičů někde a Adamovi jsem zpívala nějaký Summertime či co. Jo, no, řvala jsem na něm a říkala, tak to beru. A já jsem ti za to nabídku moc vděčná, protože Bídnici, jestli se mi o něčem zdá, tak jsou to opravdu Bídnici. To bylo tenkrát velmi zásadní. Půjdeme do druhý zadu. A bude tam Velbloud? Je to v jednání. Má nějaké jiné projekty v mých divadlech?